V sobotu 19. dubna pořádal oddíl stolního tenisu TJ Sokol Bučovice turnaj ve stolním tenisu o velikonočního beránka. Tento turnaj, určený především mužům, je zakončením mistrovské sezóny 2013-2014. A jaká ta uplynulá sezóna pro bučovické sportovce byla? Družstvo A pod vedením Michala Spirita se v okresním přeboru zúčastnilo soutěže a skončilo na konečném šestém místě v tabulce okresního přeboru. Je to historicky nejlepší úspěch tohoto družstva v této soutěži. Družstvo B skončilo v okresní soutěži OS1 na 10. místě, udrželo se v soutěži a úkol pro to družstvo je to, aby v podstatě příští rok v té soutěži postoupilo výše v hodnocení. Družstvo C v okresní soutěži 3 skončilo na 2. místě a postoupilo do vyšší soutěže, do okresní soutěže 2. V této soutěži hrálo i družstvo D, které skončilo na konečném 5. místě. Zde bych chtěl vyzvednout nejmladší účastníky tohoto družstva, Macháně mladšího plus Buriánka, kteří v tomto družstvu dělali nejvíce bodů. Ale zpět k velikonočnímu beránkovi. Dnes 19. dubna 2014 probíhá 17. ročník turnaje o velikonočního beránka ve stolním tenise mužů. Tohoto turnaje se účastní 43 účastníků a mezi hlavní favority tohoto turnaje patří trojnásobný vítěz Zdeněk Daněk mladší, momentálně hrající za oddíl Drnovic. Kromě účasti domácích pořádajících TJ Sokol Bučovice v počtu 6 hráčů se turnaje zúčastnili hráči ze 12 oddílů. Hrálo se nejprve skupinovým systémem na 8 stolech v 8 skupinách po 5 až 6 hráčích. Poté postoupili nejlepší 2 hráči z každé skupiny do pavouka, kde se hrálo vyřazovacím systémem. Po vyrovnaných zápasech se cesta k vítězství otevřela favoritovi z Drnovic, vítězi z let 2007, 2008, 2011, 2012 i 2013 Zdeňku Daňkovi mladšímu. Z domácích hráčů mezi 16 nejlepších postoupili momentálně nejlepší hráč oddílu Martin Bill, který ve čtvrtfinále prohrál s bronzovým medailistou. Velikonočního beránka a celkové vítězství si z Bučovic tedy odvezl Zdeněk Daněk mladší, který obhájil loňské prvenství a získal celkově již 6 beránků, druhý skončil Lukáš Masařík z Nevojic, třetí místo obsadil Vladislav Reška starší z oddílu stolního tenisu Moravské Prusy. Bramborovou medaili obdržel Roman Jakubčík ze Šachvic a na 5. až 8. místě nejlepší bučovický zástupce stolního tenisu Martin Bill. Zpestřením tohoto turnaje byla i historicky první účast ženy na tomto turnaji Michaely Korgerové z Rebešovic.